Dvě učebny a poté i porubský kampus Vysoké školy báňské technické univerzity využili 30 středoškoláků z gymnázia ve Frýdlantu nad Ostravicí. Jejich dorozumovacím jazykem však byla angličtina, protože kromě domácích středoškoláků přijeli na akademickou půdu i jejich kolegové ze Španělska, Portugalska a Finska. Se jedná o projekt, o mezinárodní projekt Erasmus+, do kterého jsou zapojené zahraniční školy z Portugalska, Španělska a z Finska a naše škola, tak proto zahraniční studenty. A proč geoinformatika? Protože náš projekt je zaměřený na město, na zlepšení podmínek ve městě a chceme vymyslet na závěr toho projektu i nějaký model lepšího města, než ve kterém žijeme. A tak informatika, protože vlastně to začínáme mapováním toho města současného a potom doma budeme dávat další třeba naše nové modely nového města. Studenti se tak prakticky seznamovali s globálními polohovacími systémy. Řekli jsme si nějakou teorii o tom, co je vlastně zatím, jak oni mohou sbírat vlastní data. No a potom jsme si ukázali, že na jejich vlastních telefonech si můžou změřit polohu, kde se nacházejí, musí změřit vlastní prvky. Nastavili jsme si, že si mohou měřit lampy, cesty a tak dále, aby si to sami vyzkoušeli, aby viděli, že data, která měří, se posílají do nějaké centralizované databáze, na kterou se poté připojí a vytvoří si vlastní mapu, udělají si nějakou vlastní analýzu nad těma datama, která získají. My jsme s kolegou vlastně zvolili moderní metodu sběru dat, jak mapovat, protože všichni studenti, dřív se to dělalo tak, že každý měřil na svém zařízení, pak to musel někam jít do kanceláře, nahrát a pak se to slučovalo dohromady a teď jsme to udělali s kolegou tak, že vlastně všichni mají online mapu, každé zařízení je přes Wi-Fi připojeno nebo přes data, ještě lépe, ale každý nemá data, takže přes školní Wi-Fi je připojeno na jednu mapu a každý vlastně vytvoří nový prvek, každý třeba mapují se koše, lampy, zeleň, parkovací místa. Každá ta změna se projeví online. Všichni vidí vlastně, co udělali ostatní, takže je to taková kooperace, spolupráce mezi těmi studenty. Projekt nese jméno Město, ve kterém chceme žít. Cílem projektu je seznámit studenty s tím, že je důležité žít v kvalitním životním prostředí, aby věděli o udržitelném rozvoji jako důležitém cíli Evropské unie. Práce se nám moc líbí, protože realizujeme v našem projektu, jak mapovat v našich zemích a městech a porovnáváme výsledky, které budou důležité pro finální výsledky projektu. Zajímavé v tom poznat nové lidi, hlavně z cizích zemí a prostě ty aktivity hlavně. Líbí se mi projekt a líbí se mi i město. Jsem velmi ráda, že zde můžu být, protože mám ráda Českou republiku. Jsou zde velmi dobří lidé, takže je to dobrá zkušenost. Chci v budoucnu studovat právě informatiku, takže si myslím, že je to pro mne velmi užitečné. Vidíš?